Ahoj, vítám vás v prvním roce roku 2022. Tohle je naše druhé video z takové minisérie o vlastně rekapitulaci starého roku a nastínění si nových vizí pro rok 2022. Jinak tě moc vítám v roce 2022, doufám, že jsi do něho vykročila tou správnou nohou a že si společně dneska naplánujeme tvé vize a naše společné sny pro rok 2022. Když jsi ještě neprovedla, tak se když tak podívej na předchozí video a zrekapituluj si nejprve rok 2021, aby si vlastně uzavřela vše staré, co v tvém životě bylo, aby si nahlédla na to, co ti v životě fungovalo, co ti nefungovalo a proč, a případně se poučit ze svých chyb, anebo naopak se pochválit za to, co jsi dokázala, za to, co jsi zvládla a tak dále. Dneska budeme opět pracovat s mým e-bookem Život, pokud nevíš, nebo si nezaregistrovala, tak tohle je můj nový e-book, který je zaměřený právě na seberozvoj, sebelásku a život snů, díky kterým si naplánujeme naše vize pro následující rok a budeme vlastně spolu celý následující rok každý měsíc rekapitulovat a plánovat, abychom se postupně malými kroky dostali k tomu tvýmu životu snů, k tomu, co ty v životě chceš a čeho chceš docílit. Nejprve tě ale poprosím o odběr tohoto kanálu, klikni prosím i na zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video, vždy když vyjde, tak ti přijde upozornění. A taky mě prosím sleduj na mém Instagramu, Facebooku, podcastu a TikToku, všude se jmenuji stejně Niki Namaste jako tady na YouTube, takže mě velmi jednoduše najdeš. Tak proč je to sebereflexe důležitá? Proč je důležité si ať už psát deník, anebo si jenom psát takové nějaké naše vize a tvořit si je. Je to velmi důležité proto, aby jsme věděli, kam míříme a jaký je náš cíl. Bez toho, ani bychom věděli, kam vlastně míříme a čeho chceme reálně dosáhnout, tak nemůžeme to získat. A věřím, že každý z nás trošku ví, co chce. Není to o tom, že musíte vidět, čím chcete být za povolání v budoucnu, nebo kde chcete třeba žít, nebo co chcete vidět a zacestovat si a tak dále. Ale spíš jde o to, aby vy teďka jste si malinkými cíly a malinkými krůčky naučili tohle aplikovat do svého života. Já tyhle věci aplikuju už podle mě 10 let. Každý rok si dělám vision board, každý rok si dělám vlastně sebereflexi loňského roku, vize do nového roku, maluju si obrázky, představuju si a vytvářím si ve své hlavě, jak bych ten rok chtěla mít. A musím říct, že se mi to fakt z 90, možná i víc, 95% vždy vyplní, protože se vždycky snažím pomalými kroky dosáhnout toho velkého cíle. A samozřejmě jsem realista, netvořím si nesmyslný cíle, které nejdou splnit, nebo jako pro někoho jsou to nesmyslný cíle, pro mě to jsou třeba reální cíle. Každopádně se vždycky snažím si udělat takový cíl, ve kterém si věřím, že bych ho jednou mohla dosáhnout. Ne třeba hned, ale postupnými kroky, které pro to udělám, tak toho snu dosáhnu. Tak dneska budeme opět používat teda můj e-book, který najdeš na mém webu www.nikinamaste.cz. Můžeš se kdykoliv do toho se mnou zapojit, získáš ho na mém webu, tam si ho můžeš stáhnout a opět to bude jako u předchozího videa, kdy vlastně já vždycky tady dám větu, vy zastavíte video, vezmete si tušku a papír a napíšete si odpověď pro tu danou větu. Vždycky přečtu všechny věty a poté zkusím nastínit i třeba, jaké jsou vize mé pro rok 2022, abych vás inspirovala v tom a abyste třeba našli v tom i nějakou motivaci, pokud třeba neznáte odpověď, tak co by vás třeba mohlo přiblížit k tomu, co vy chcete. Tak, napiš mi téma pro rok 2022. Pokud budeš chtít, budu moc ráda, když tvé téma pro rok 2022 napíšeš i dolů do komentáře pod tohle video, abychom se mohli vzájemně motivovat a inspirovat. Jak chci v roce 2022 růst? Opět pozastav video a odpověď na otázku. Co chci v roce 2022 pustit? Můžou to být třeba nějaké zlozvyky, staré vzorce, závislosti, něco, co ti třeba na tobě vadí, jako třeba, že chceš třeba přestat kouřit, nebo že třeba už se nechceš výdat s toxickými lidmi, kteří tě vysávají a ničí. Něco na tento způsob.
Tak a teď si stanovíme cíle pro rok 2022. Jinak v e-booku jsou jednotlivé kroky mnohem detailněji popsány, takže pokud tě tohle zajímá a chtěla by si vědět a rozvíjet se více, tak vše najdeš v mém e-booku Lož život. Občas v tomhle tom plánování zapomínáme na velmi důležité aspekty v našem životě, jako jsou třeba finance, vztahy. Vím, že si třeba hodně plánujeme, jaký chceme třeba koupit věci, nebo kam se chceme třeba posunout v kariéře, ale myslím si, že jsou tam i milníky, na který třeba lidi často zapomínají a tím pádem pak se vlastně ten život nemůže stát takovej ve všech ohledech, jaký ho si přejete, protože občas si zapomenete naplánovat nějakou určitou oblast, ve které se zapomenete rozvíjet, posouvat, takže na to dávám jenom takovej důraz, abyste nezapomněli si vlastně reflektovat všechny oblasti vašeho života a nezapomínali na různé kategorie. Máme tady cíle pro rok 2022 v oblasti zdraví. Dále tady máme vize pro rok 2022 ve vztazích. Jaký je tvůj cíl v kariéře? Jaký je tvůj cíl v osobním růstu? Jaký je tvůj cíl v oblasti peněz? Kam se chceš posunout v oblasti tvého domova? Jak se rozvineš v následujícím roce v oblasti kreativity? Kam se posuneš v oblasti spirituality? A teď si sepiš tři hlavní cíle pro rok 2022. Dále v e-booku najdeš plánovač na jednotlivé období, jako jsou třeba čtvrtletí, měsíce a tak dále. Důležité také je si k těmhle s tím jednotlivým cílům napsat třeba přibližně, jak dlouho ti to zabere, aby si daného cíle dosáhla. To znamená, máš tam třeba zdravá strava. Tak víš, že než začneš pravidelně zdravě jíst, tak ti to třeba bude trvat období třeba 3 měsíců. Takže si klidně napiš, že zdravou stravu budeš se snažit začleňovat leden, únor, březen. Myslím si, že ke každému takhle tvému cíli je dobré si napsat nějaký deadline nebo nějaký čas, jak dlouho ti to zabere a dokdy by si ten daný cíl chtěla mít splněný, aby si na něm neustále pracovala a blížila se krok po kroku k tvému snu. Tak a vrhneme se teda na mé odpovědi, aby vás to trochu inspirovalo. Takže mé téma pro rok 2022 je téma domov, protože bych trošku chtěla buď to najít nový domov, a nebo trochu víc útulnit tenhle náš aktuální domov. Uvidíme, jak to bude následující rok. Každopádně mám pocit, že od té doby, co jsme se minulý rok přestěhovali, tak pořád nejsme zabydlení dost, takže bych chtěla se trochu víc zajímat o nějaký interiér, trošku si vymazlit ten náš domov a buď to uděláme ještě tady, anebo možná někde jinde. Uvidíme, co následující rok přinese. Každopádně moje téma pro následující rok je téma domov. Jak chci růst v roce 2022, tak pro mě hlavní téma je mateřství, takže já určitě se chci dále rozvíjet v oblasti třeba nějaké výchovy dětí, chci se rozvíjet v oblasti třeba stravy, vaření, co mám malýmu přepravit a tak dále. V oblasti vaření to je prostě můj vždycky problém, protože já nemám problém jako s dodržováním, ale s nějakou jakoby zdravou stravou to je pro mě úplně v pohodě, ale já mám problém vařit, vymýšlet jídla, připravovat je. Takže v tom se chci trochu zlepšit, abych se naučila nové recepty, začlenila nové jídla a tak dále, protože mám pocit, že teďka, jak jsme hodně doma, tak je takový ten stereotyp, takže bych se chtěla rozvíjet v této oblasti. Tak, co chci pustit v roce 2022? Chtěla bych pustit nějaký pocit viny, protože občas balancuju samozřejmě práci a mateřství. Samozřejmě já pracuji jenom, když malej spí, nebo večer, když spí. Každopádně já, když jako malej spí, tak já pracuju a říkala jsem si, jestli bych právě místo té práce neměla třeba si spíš raději občas sednout s tou knížkou nebo uklidit, uvařit, upéct něco. Jenže mě ta práce tak strašně baví a naplňuje, že prostě radši vždycky pracuju. Já jsem asi možná teďka začala být trochu workoholik na mateřský, nevím proč. Každopádně jsem to tak dřív nikdy neměla, nebo mám pocit, že jsem to tak neměla. Každopádně teďka asi, jak mám energii od toho dítě,
píšete, tak mě to prostě hrozně motivuje pracovat a baví mě to, protože mám i od vás tu zpětnou vazbu a posouvám se tam, kam chci, takže je to taky trochu těžký, spíš pro mě ne balancovat podnikání a mateřství, ale spíš podnikání versus můj nějaký osobní čas, wellness, něco takovýhleho. Tak uvidíme, jak to pojmu. Ale každopádně bych chtěla pustit pocit viny, abych se necítila vina za to, že jsem třeba pracovala a neupekla jsem manželovi babovku na snídani. Jestli tomu tak rozumíme. Snad to chápete. Tak a teďka nějaké mé malé cíle v roce 2022. Takže v oblasti zdraví bych chtěla mít pevnější rituály. S tím dětem je to velmi těžký, není to prostě každý den stejný, je to fakt každý den úplně jiný, ale chtěla bych víc pít vody, chtěla bych fakt jako se zaměřit na ten pitný režim, protože na to opravdu často zapomínám, prostě jak je to furt taková horská dráha, tak samozřejmě zapomínám, vím to a tohle chci zlepšit. Tak vím, že bych chtěla více trochu cvičit v oblasti spíše té rehabilitace a trochu zpevnit ten svůj střed těla, protože potom porodu to pořád není to, co bych si přála, takže to je i taková moje malá vize pro rok 2022. Tak, co se týče oblasti vztahu, tak bych si chtěla najít nějaké nové kamarádky v oblasti mamine, když to tak řeknu, protože vlastně já mám ve svém okolí pouze dvě kamarádky, co mají děti a vlastně obě bydlí trošku dál, nebo jako daleko, nechci říct daleko, ale prostě nebydlí tady vedle mě, takže pro mě je takový občas, nechci říct smutný, ale jakože nemám prostě tady za rohem nějakou kamarádku s dítětem, se kterou bych si prostě povídala a vyblila si vzájemně takový ty strasti, co nás trápí a tak dále, takže bych chtěla najít nějakou novou kamarádku, která by měla třeba podobně starý dítě a bydlela třeba kousek ode mě, abychom spolu mohli chodit třeba víc na procházky a vzájemně si takhle prostě zpříjemnit to mateřské období. Tak uvidíme, jestli nějakou takovou kamarádku najdu. Musím říct, že za covidu je to těžký, zároveň ještě malý, že nechodí na žádný kroužky do školky a tak, takže vlastně moc nevím, kde bych takovouhle maminku kamarádku mohla najít. Takže to je takový můj teďka, takový moje dilema. Přemýšlím už nad tím pár měsíců, jak to vlastně napravit, tak uvidíme, jestli se mi podaří tuhle oblast trochu nějak rozvinout a třeba najít nějakou novou maminku, kamarádku tady v mém okolí. Co se týče kariéry, tak bych se chtěla dál vzdělávat v oblasti teda cvičení těhotných žen a maminek po porodu. Chtěla bych vytvořit nějaký online kurz na to, doufám, že se mi to podaří co nejdříve, protože vím, že už vám to dlouho slibuju. A taky bych se chtěla rozvíjet v oblasti sociálních sítí, chtěla bych víc porozumět TikToku, jak TikTok funguje, jak se tvoří ty trendy, aby prostě to bylo pro lidi zajímavý a celkově se chci zaměřit na obsah a content právě na TikToku. Co se týče osobního růstu, tak bych chtěla číst víc knížek. Dostala jsem teďka k Vánocům od manžela skvělou knížku, kterou jsem si dlouho přála. Jmenuje se to Seš fakt borec a umíš vydělat prachy, nebo něco takovýhleho. A viděla jsem ji hodně u zahraničních influencerek a tak jsem si ji přála a dostala jsem ji, takže se na ní moc těším a obecně bych chtěla víc číst, samozřejmě co se na úkor nějakého mýho pracování a podnikání, takže uvidíme, ale doufám, že budu víc v roce 2022 odpočívat. Tak, co týče peněz, tak bych chtěla dále se rozvíjet v oblasti investování, chtěla bych se rozvíjet v oblasti ETF, portu a dalších investičních věcí. Tak, co týče domova, tak bych chtěla to tady víc zútulnit, chtěla bych vytvořit pokojíček pro malýho a celkově se tak trošku víc usadit v tom domově. Či nějaký kreativity, tak vlastně já kreativitu beru i v oblasti toho tvoření tady pro vás, takže bych se chtěla zlepšovat ve stříhání videí, ve focení fotek, chtěla bych samozřejmě i zkusit třeba něco namalovat, těším se na moji tvorbu vision boardu a zkusím třeba i nějaký DIY vytvořit něco pro domácnost, uvidíme. Tak, co se týče spirituality, tak to tam hodně cítím ty knížky, že bych si chtěla se přečíst nějakou zajímavou knížku v této oblasti. A taky spíš je to pro mě rekapitulace toho, co já jsem se v životě naučila. Ať už z výcviku psychoterapeutického nebo z nějakých seminářů, workshopů. Myslím si, že aktuálně necítím úplně potřebu se jako nějak zase rozvíjet spirituálně, protože si myslím, že jsem udělala velký kus cesty předtím, než jsem vlastně otěhotněla. Takže úplně teďka necítím, že spiritualita by byla moje hlavní téma, ale samozřejmě je třeba to opakovat a připomínat si věci, abych je nezapomněla a dále používala ve svém životě a odpověděla mi to třeba často i na nějaké otázky, kde já tu odpověď třeba neznám. Tak, hlavní cíle pro rok 2022. Tak mám tady napsané tři. A ta první je, že bych chtěla nějakou malou dovolenou s
naší malou rodinou, takže v létě doufám, že někam vyrazíme, ať už po Čechách nebo do zahraničí, nevím, jaká tady bude situace, nemám konkrétní představu, jenom taková moje jako vize, že bych chtěla zažít první rodinou takovouhle dovolenou. Tak určitě mým dalším cílem je vytvořit pro vás cvičební program pro ženy po porodu, tak doufám, že do toho za chvilku brzo zase najedu a vytvořím ho pro vás. A mým třetím cílem je teda ten domov. Takže ať už se někam přesunout, vytvořit nový domov, nebo zutulnit tenhle ten starý, uvidíme, co nám následující rok přinese. Tak jo, já vám moc krát děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Doufám, že se vás inspirovala a že jste si se mnou nastínili nějaké vize pro rok 2022. A já se na vás těším u dalšího videa a tentokrát budeme plánovat nějaké naše cíle a vize pro leden 2022. Opět budeme pracovat s mým e-bookem Život, kde máte mnohem více inspirace, motivace, věd. Jdeme tam mnohem hlouběji a podrobněji do jednotlivých oblastí vašeho života, ať už to jsou právě finance, kreativita a tak dále. Takže pokud cítíte, že je to pro vás, že se chcete rozvíjet a posouvat ve svém životě, tak na to určitě mrkněte, zapojte se do toho se mnou a doufám, že se budeme vzájemně motivovat a inspirovat. Tak já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se krásně, doufám, že si užíváte první den v roce 2022 a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, namaste.